letiště. To bylo, kde upadly reprávky ze stůl. Ještě přidat. Tak ještě přidat, slyšíme se. Jen. To budou do maxima, tady zbývá jedna čárka, takže to není moc skoro. Tak, přátelé, můžeme jít za to, tohle se stavu jezdců. Takže my si pozveme, abyste vystoupili z řady, budou si vás tam dole organizovat pořadatelé a pozveme se sem jako první na rovinku Leontýnku Krepčíkovou. Leontýnko, pojď mezi nás, dopředu. Další, kdo mezi nás přijde, je Jakub Novák. Máme dalšího a to bude Damian Vihulka. Damíku, kde jsi tady mezi námi pod... Dále je tu s námi Laura Bukáčková. A nyní mezi nás přijde Lukáš Kotek. Luky, tady. Je tady taky Michal Hrčka. Míšo, je za námi. Tak dále, Matyáš Kosář, Maty. Tak, jeden z nejrychlejších jezdců dnešního dne. Prozatím Láďa Hana. Tak, taky za námi dneska přijel jsem na závodiště a závodí dnes Filip Krejby. A za tu jezdí Jan Slavý. Je slabý, jo? A další jeho soupeř je Antonín Pech. Thank you.
tady s námi taky Ondra Šimáček. Je tady. Měl by tady být taky Jakub Cíka. Nejsilnější divize 250, divize, která tady panuje kubatury, tak dále jdeme zase do větších divizí a Jaroslav Svrček si přijde taky pro a pokračujeme v krasový jízdě nejsilnější divize. Přijde si Maxim Žimek. Thank you.
František Kovařík. Je na vás.